Tam jsou scény, které jsou opravdu temné, na ty jsem se musela připravit, ale paradoxně to natáčení bylo nádherné. My jsme měli spoustu legrace, byli jsme opravdu dobře připravení a myslím si, že jsme byli skvělý tým. Zápisník alkoholičky, jak vedla vaše cesta k tomuto projektu? Trnitá. Ale teď s odstupem času musím říct, že jsem strašně vděčná, protože to bylo nádherná cesta, na který jsem se toho spoustu naučila. A připravovala jste se dlouho na natáčení? Ano, půl roku, tři čtvrtě roku dopředu jsem na tom začala pracovat. Je tam taková speciální úzká hranice autenticity, kterou jsme si přáli s Danem Svátkem. Doufám, že se nám povedla a k ní samozřejmě je vždycky složitější cesta, jsou tam hodně vypjatý emoce, velký a to miluju, to je gro herectví, proto to dělám. A Michaelu znala jste před projektem, znala jste knihu, znala jste blog? Znala jsem ji, ale s Míšou vlastně, mezi náma jsou víte věci, které nejsou ve slovech, takže máme je, ale je to, myslím, napojení už navždy. Spolupracovali jste spolu třeba během natáčení, konzultovali jste některé scény? Ne, já jsem vlastně potřebovala si od ní udržet odstup, protože ona je inspirující, úžasná žena a ve chvíli, kdybych si ji asi oblíbila, tak pak by se mi to hrozně těžko dělalo. Takže já jsem byla strašně ráda, že se mi podařilo udržet si odstup a teď jsme si mnohem blíž. A co bylo třeba během natáčení nejtěžší? Tam jsou scény, které jsou opravdu temné. Na ty jsem se musela připravit, ale paradoxně to natáčení bylo nádherné. My jsme měli spoustu legrace, byli jsme opravdu dobře připravení a myslím si, že jsme byli skvělý tým. A zaznělo tady na tiskové konferenci, že film na speciálních projekcích viděli i 9-12 leté děti. Pro jakou věkovou kategorii nejnižší myslíte, že film je? To si netroufám vůbec říct. Asi je to podle toho, jaký jsou to děti, jak přemýšlej, jak moc k ním mluví jejich rodiče otevřeně, ale já nemám ráda tady ty soudy, protože respektuju každou rodinu a každýho výchovu. A jaké je poselství filmu podle vás? Podle mě poselství hlavní toho filmu je, že ne každý, kdo bloudí, je ztracen. A teď máme zápisník alkoholičky, jaké další projekty připravujete, na čem už pracujete, na co se chystáte? Budu mít volno. Dokončuju svůj 4měsíční pracovní blok. Budu mít celé léto volno, na podzim natočím takový krásný film pro děti a pak si dám volno třeba půl roku, rok, budu na mateřské a Matyáš nastupuje do Národního divadla k takovému australskému režisérovi cirkusovému skvělému, takže se na to těším, že se vyměníme. Super, tak moc děkujeme a budeme se těšit na film. Děkuju moc, taky se těším. A víte kdo? Teresa Ramba! Všechno nejlepší, Teresko. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, Pojďte se zamalovat, že to je.